takže já už tu jsem znovu. Je tu, myslím, 5. část a my jsme objevili diamanty. Juhu! Tak, teď se tady jen tak trošku zabydlím. Nebo jen tak, jako chci si totiž zrobit pec. Tak. Tak na diamanty jsem teda nečekal, že se objeví zrovna tady. Takže, počkej, kolik tam máme? 3x8 je 24, takže 3. 3 říkám. Tak. Teď se nám to tady zapaluje. A já jdu vykopat tamhle to železo. Yeah. Dáme sem sand, aby se nám to tady nepletlo. Yeah. Jestli tam bude dost diamantů na krumpáč, to bude dobrý. Aspoň si můžu udělat portál do Netheru. Tak. Tak já dokopu ten kamenný krumpáč. Tak. Tak a já jdu si pro železo a vykopeme redstone a diamanty. Tak, máme zrovna 2 styky na to. Tak. Takže 2. Tak, nejdřív si ale vykopeme redstone. Jednou se mi stalo, že jsem jako kopal, jako právě takhle jsem kopal zlato. A ty pode mnou se objevila láva, já jsem úplně skoro vyskočil leknutím. A pak jsem říkal, ty vogo, že jsem tam nebyl. To by mě to zabilo, to jsem měl dobrý věci zrovna. Tak. A jdeme na diamanty. To už říkám po několikátý, ale já nemůžu, že jsem je objevil zrovna teď. Takže první diamant, druhý diamant. Dva diamanty, no, tak sotva na meč, no. Získáno ocenění, diamanty. Třetí diamant. Jsem si vůbec nevšiml, ty vole. Čtvrtý diamant. Ještě půjdu takhle stranou. Takže máme 3 diamanty. 4 diamanty. Tak, já už to tady mám hotový. Tak.
Tak a teď by se měl vydat jako kam? Tamhle bych se chtěl vydat, ale já si na to vezmu kobl, tak. Jo, ještě to tady sandstone. Wow. Ty bláho. Tak, tady jsem viděl někde redstone. Tady. Přímo před mým ksichtem. Počkej, kam jdeš? Tak. Jak se tam ten gravel přeřítil. Ne. Au. Takže tento díl už pro dnešek končí. Já se s vámi loučím, potěší like. Sdílejte a komentujte. Čau.